Za normálních okolností si zrovna dvakrát nevychutnávám ten pocit, když mě něco nahání a potom prokousává moji hlavu, ale tady mi to ovšem sakra chybělo. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na hru Alien Isolation a vím, že jsem teďko nějakou dobu nenahrával Aliena, ale bylo to kvůli tomu, že jsem prostě měl nějaký osobní sračky, o který jsem se musel postarat, jelikož by to nikdo jiný neudělal za mě, takže you gotta do what you gotta do. Každopádně teďko jsem zpátky, to je jedna dobrá zpráva. Další dobrá zpráva je samozřejmě to, že teďko máme tuhle tu krásku, která by měla být docela velký game changer, speciálně pro tu černou svini, takže už se moc těším, až to... A už jsem se jako, že mě nepustí ven. Tady maršálové. Jinak tohle intro už dělám asi po 50, jelikož já jsem dneska vůbec neměl náladu a prostě jsem to srál, měl jsem i dokonce i zalehlý uši, takže já když se potom neslyším, tak je to úplně děsný pro mě, já mám furt pocit, že to říkám blbě, nebo že mi není, že rozumět a podobně. Až tu svini zabijeme. To je dobrá pointa. Look, Ripley, we're the only people standing between Sebastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. To jsem zrovna chtěl říct. Kill that fucker! Už se v ní probouzí maminka Ripleyová, už to úplně cítím, zabít toho zmrda, tak se mi to líbí, sakra Amando, myslím, že už si konečně začínáme pořádně rozumět. Já jsem šel na úplně špatnou stranu. Jinak bych chtěl říct, ještě něco jsem chtěl říct. O jo, vlastně, důležitou věc. Pro někoho dobrou zprávu, pro někoho už ne tak úplně dobrou zprávu, ale můžu jít sem? Ne, nemůžu. Sakra, já jsem si to asi nechal docela dost nahlas tu hru, pardon, já si to jenom trošku stáhnu. Já si sice chci leknout, ale nechci, aby mi potom to audio z reproduktoru chytal mikrofon, protože samozřejmě by tam potom byla ozvěna a ta je pěkně hnusná. A co jsem chtěl říct je to, že teďko na kanále máme vlastně současně budou běžet dvě hororové série. Ojo! Dokonce už je to na takovýhle úrovni sraček. Počkej, máme je do Systeku, který to je Engineering. Kurva? Tak jsem blbej? Nebo tohle je ta správná? To by měla být ta správná, že jo? No teď stejně to zjistíme hnedka, jakmile to sem přijede. Ono to sem zase musí jet, jestli sem přiběhne zase nějaká bandička rapistů. Tak jim opálím šulínky. Ha? Někdo chce vyzkoušet svoje šance? Ano, vlastně blbost, teď tady jsme v té chráněné stanici, tý maršálský, takže bychom měli být OK. Ale abych konečně řekl to, co jsem chtěl říct, tak je podstatný, že teďko na kanále máme vlastně, nebo budeme mít, no, vlastně už prakticky máme, a rozjetý dvě hororové série. Co to do prdele je? To neříkej mi, že sem fakt něco přijde. Ne, dobrý, to byl jenom ten tranzit. Proč vždycky musí dělat takový posraný zvuky? Ale zkrátka jednoduše, máme teďko dvě hororové série, jelikož jsem začal včera, nebo podle toho, kdy tohle to video stihnu vydat, ale myslím, že jo. Včera jsem vydal první část Evil Within, což je taky hodně nadějně vypadající hororovka. Je to ta správná? Jo, je to ta správná, výborně. Tak aspoň, že tohle jsme zvládli během prvních 3 minut videa, to je super. Kurva, já jsem na sebe tak pyšnej, jak mi to dneska jde. To zase bude porod, no jo. Ta dnešní denní rutina. Ale roztočil jsem Evil Within, takže pokud jste neviděli první část, nebo potom i další části, tak se určitě podívejte. Je to úplně jinačí styl hororovky, než je tady Alien Isolation, protože v Evil Within máte normálně zbraně a můžete se bránit, je to hodně Resident Evilovský, taky to je vlastně od chlápka, který je takovej jakoby tak trošku duchovní otec těch původních Resident Evilů, těch, kterých ještě byli doopravdy dobrý. A ten Evil Within mi přijde docela v pohodě, nejsem si jistý, jestli to bude jako nějaká výborná hra, to asi ne, ale rozhodně to vypadá jako něco, co by stálo za moji pozornost, takže a jsem si řekl, že ho teda natočím a pravděpodobně... Kurva fix! Cože to má být poruchových systémů, to jakože Alien je po to, já si to tady radši uložím, když už jsme sem přijeli, protože jinak bych musel zase čekat na ten transit půl hodiny a... Ale co s tím chci říct je prostě jednoduše to, že teďko máme 3 série, Alien a Dead Rising a ještě Evil Within nově. A to ještě k tomu plánuju přidat Borderlands, takže to bude fakt mazec, nevím jak to budu stíhat, ale možná prostě budete muset čekat delší dobu na nový video, za to se moc omlouvám, ale... Bude to tak lepší, protože budu mít aspoň nějakou tu variabilitu, co se týče těch videí. A jenom chci říct prostě, že Evil Within by se vám mohl líbit, pokud se vám líbí Alien, jakož je to taky hororovka a má rozhodně svoje momentky. Takže díky za podporu i na Evil Withinu, moc si toho vážím jako vždycky. A kudy se... Dobře.
To bylo jenom takový a takhle se zase normálně dorozumívám já. Moment, teď bychom se už mohla, možná mohli dostat do té části, kam jsme předtím nemohli, že ne? Ne, jdeme zase zpátky do té haly, kde na nás minule stříleli. Je to ona, že jo? Asi nejsem jistý, jestli to pamatuju. Jo, je to. Piči, piči, piči! To jsou lidi? Jo, to jsou lidi. A, jo, o, koho to slyším? To není dobrý, tohle rozhodně není dobrý. Ty, on přiběh přímo za mnou, děláš si prdel. On je... Je to on, že jo? Se jenom podívám. Kurva fix. Ty vole, kdybych ho mohl nalákat k těm parchantům. Moment, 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 sonickou bombu. Ne, nevyrábějí to Ripleyová, ty vole, jenom to tam hoď. Ty vole, to bylo zase hod století. Utíkej, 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 utíkej. Dělej. No, tak výborně, mě se to odrazilo někam úplně do prdele, a že by, moment, moment. Dělej, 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 jo, jo, ne, ne, ne! Do hajzlu. No, tak možná jsem měl použít ten plamenomet, ale já jsem očekával, že... Kurva. Takhle teď si mě nasral, kamaráde, jsem rád, aspoň víme, že je tady, jo. Aspoň víme, že na nás rozhodně nezapomněl ten zmrt. Takže to je dobře, aspoň máme společnost, tak jo, sereme na to. Můj nový plán je takovej, že teďko naběhnu přímo do těch dvou lidí, protože je furt lepší než dva cápci, který normálně buď upálím, nebo zastřelím, než tady alien, co mi bude prokousávat hnáty, teda, mozeček, takže jebat to, půjdeme tudyma, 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 kde je ten druhý, jo, tamhle. Já se tady skrčím, kde je ten alien? No, se ani neobjeví takhle. Oni mě možná nechají, já nevím. No, i když bych na to moc nesazil. Mají vůbec zbraně? A nevidím, že by něco měl v pracce, ale předpokládám, že určitě... Jo, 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 myslím, že asi má revolver. Těžko říct. Jinak jsem tu hru o stupínek stmavil, aby se uchovala ta atmosféra. Čekej, moment, jak se tam mám kurva fix? Tady to je... Bude to hacknout? O, já už to vlastně budu moc přepálit. That's right. Co? Vylepšit? Děláš si kozy? Jak jako vylepšit to? Já nevím, kde mám najít upgrade nebo něco takového. Co tady po mně chtějí? I don't understand you, game! The creature's here. Oh! You heard the lady. Let's go. Jo, oni jsou se mnou. To mě paser, já jsem takový čurák. Já se tady schovávám před lidma, který tady jsou uprchlíci. No, co se... Tip, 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 tip. To byl alien nebo ne? A, výborně. Tak, co tu máme? Čištění vzduchu. To zkusíme použít, protože možná mi to odemkne nějakou větračku nebo něco, kudy se budu moct dostat tam, kam se potřebuju dostat. Ty vole, ale kde mám to? Kde mám sehnat upgrade toho plazmového hořáku? Nebo teda jestli tam musí mít? Já vážně teďko nevím, ale ukazuje to někam semhle, no. Tak jako, možná jestli by se to... Moment, možná... Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds branched up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Jo, Ricardo to potom zamkne. Jo, jenomže co? Já to tam vlákám a pak se budu muset dostat ven, zatímco ten alien tam zůstane. To. Jo, tohle je ten samý terminál, který... Cože to? O, co to bylo? Co to kurva bylo? Doufám, že to byla jenom... Ne, to nebylo jenom to, co to bylo. Radši uložíme. Dřív než dostaneme tady kusanec, tady koukám, že hezky v pohodě, hezky větračka. Hnedka nad náma, zatímco my to tady budeme hexovat, tak on nám tady bude tahat zase ty slinový provazy. Ty černá špíno! To je hodně rasistický, ale já to mluvím čistě jenom kvůli alienovi, okej? Okay? Tak jo, je tady něco... Tyjo, Ripleyová, sakra, neodlažuj se, já mám furt to kvéčko vždycky namáčknutý. A... On je za mnou, že jo? Proč mi to nejde nic vybrat? Co to sakra je? Už? Jo, dobrý, jsme tam. A... Je tady něco, co... Předsunutá hláska... Ovládání dveří. Do prdele! Já to kvéčko nesnáším. Kurva! To je to ovládání těch 80kových počítačů, to bych hodil zrovna z okna, tak otevří dveře. No. Ricardo,
supply storage, maintenance access, and server hub. Androidi, to mě poser. Já jsem čekal aliena a on tady bude tenhle ten debílek. Necháme ho projít, protože nepotřebuju tohle čuromrdu. Nebo že bych ho jebnul tím hevrem zezadu po hlavě? To by šlo, co ne? Kaš. Ha! Dobře to dostal. Ne tak dobře, ne tak dobře. Ne? Považ se mě škrtit, ty malá. Já mám hysterický záchvat a ti ukážu hysterický záchvat, ty děvko. Co tu máš hevrem? Co to do píči, ne? Ne, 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 ne. Jo. OK. Takže teď nebudu moc ani střílet do těch androidů, kvůli tomu, že jakmile bych je tady začal mlátit nebo střílet, tak to přiláká tuhle z tu mrchu. To je kurva vynikající. Točkej, už jsem to otevřel, nebo jsem to ještě furt... No, to je jedno, asi... Ne, jsem to měl uložený předtím. Jak to tak vypadá, tak tenhle ten díl bude failovací, to se vám bude moc líbit. I když to je taky docela sporný, někomu se hodně líbí, když ty let's playeri failujou, protože se můžou smát u toho, jak umírají a jak řvou a jak jsou nasraný. Někomu se zase líbí, když se jako posouvají v té hře pořád dopředu, takže já se to pokusím nějak vyvážit, asi. Já ho nechám projít toho debila, on tady se zastaví tamhle, takže já normálně půjdu a seru mu na boty. Tak jo. Kde je ta černá špína? Tady někde musí být, protože ten přiběhnul hodně rychle. Což jsem se tak, že mě viděl. Teď se neotáčej. Upovaž se otočit, ty smrde. Ty syntetický parchante. Tak dobrý, to máme. Aliena tady nemám zatím na motion tra- A už? Ne, to je furt on. Tamhle někde je. Tak to je dobrý, zatímco... Když jsou oba dva takhle mimo, tak se mi to docela líbí. Počkej, jak to mám přesně... Ty vole, to je zase přesně daný cíl. To je zase přesně daný cíl. Tady to je takhle celý vo... Ne. Seru na tebe. Ten plamenomet si nechám. A jestli na mě naběhne znova ten alien, tak už aspoň budu vědět, že na to kašlu a normálně ho se smažím, protože mi to aspoň pár sekund na to, abych se srovnal. Dá. A, hele, super. Náboje do plamenometu bych je tam mohl znovu nacpat, ale koukám, že 500 je maximum. On na mě neútočí? Fakt? Aha, já tady vlastně asi nejsem jako v lokaci, která je... No to mě, tak jako tohle, to už mi nedělej, hro. Už zase. Tohle je pěkně sadistický, protože předtím jsem si myslel, že tam ty cápci po mě budou střílet. Teď jsem si myslel, že tadyhle ten android po mě půjde a nic z toho se nestalo. Vážně, ta hra mě nejvíc, ta hra mě nejdřív naučí, abych si dával majzla. Jenom kvůli tomu, aby si potom ze mě dělala takhle prdel. To je teda hodně sadistický. Tak ten jde dolů. To mi nevadí, protože ten je se mnou. Mě spíš zajímá teda, kde je ta druhý zmrt. No, šachty jsou tady všude, takže přístupové cesty určitě má. Já se zvednu, abych šel trošku rychleji. OK, tohle vypadá jako něco, co by mi mohlo pomoct. Jestli tady bude někde nějaký uzávěr, nebo něco takovýho. Bezpečnostní clony, tábor. Ne. Služební chyba. No tak to je super. Tak tady hovno uzavřu maximálně, tak. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Jinak, jak jsem říkal, tak ten Alien Isolation je prej docela dost dlouhej a prej ta poslední čtvrtina hry je potom hodně hnusně stereo... Ty vole, doufám, že jsem teď nepřilákal toho vetřelce kvůli tomu, že jsem to pustil, že ne? No, to vypadá jako ono. Zahájit uzamčení, no tak to zní luxusně. To držím Ačko. No. Co je za problém? Nepoznán, kdo utekl, jo. Tak. Výborně, teď jsme si uzavřeli jednu ze svých cest. Už máme aliena. To se by ho mohlo zajímat, protože jakmile já začnu něco uzavírat, tak on hnedka... A? A? Že by byl tady? O ne. On se půjde podívat, jak jsem to uzavřel, že jo? Já nevím. A já radši budu dál, protože on chytne rapl z toho. Jinak už koukám, že teda máme docela hodně věcí tady. Sonický bomby máme, molotov taky jeden. My nemáme žádnou lékárničku, potěž prdel, musíme vycraftit. Tak, mami, mám lékárničku. Tak, plamenomet 550, to je dobrý, to je hodně dobrý. Počkej, to je alien nebo... Dobrý, jenom android. Teď už po mně půjde, když jsem mu to tady nahackoval. Já totiž nevím, že jo, protože u těch sviní to je těžký poznat, kdy vás rozkřápnou a kdy vám půjdou. O ne. Dobrý, on je za těma dveřma. Okej. Už se mi zase ty nervy vracej, já...
Ten Evil Within je takovej, že se tam zrovna moc, nemá to takovouhle hnusnou atmosféru, že každou chvíli můžete chcípnout, protože se nemáte čím bránit. Nebo teda teď už aspoň mám nějaký limit obrany, když musím stihnout zareagovat s tím plamenometem, no. A navíc ta hra má docela i svoje buggy, celkem často, co jsem si všiml v survival módu. Že občas prostě na toho aliena skropíte ho tím plamenometem a on na to úplně sere. Chyba. Unesená. Tak, vypadá to, že debílek není na tomhle. A debílek je na tomhle patře. To nebude kyborg, že ne? Teda android. Kyborgové jsou trošku jináčí hošani. Tady někdo ztratil hlavu. Ty jo, dobrý facelift. Tak to si vezmu. Pojivo a nějaký sračky B se vždycky hodí. Aktualizace mapy, jak by smet. Tak, šup s tím do PDAčka. Co je tohle? Jo, jinak to resně. Tady je druhý uzávěr. Prázdný. Musí být tutové past. Tak tohle to podržím a teďko zmáčknu Ačko a nic se neděje. Ale když zmáčknu Dčko, tak to musí být špatný překlad, protože to dává smysl, že takhle do Dčka, jakože na tu stranu, na kterou ona s tím točí, tak na tu to máte zmáčknout. Tak to tedy. Uzamkni chodbu recepce, to je kde? Aha. Sakra. Tak jo, máme tady to do hajzdu. Někde tady už parchant je a asi se zlobí, že mu zavíráme přístupy. Já to zkusím vzít tudyma, uvidíme, jestli nás to někam dostane, nebo jestli to je jenom nějaká vedlejší tam. Přijem přístupovou kartu. Seru vám na přístupové karty, ty nemám. Ale máme teda zavřený tady to vrchní patro, máme zavřený i to druhý patro, takže ještě je to přízemí asi. Kudy se dostanu tady tudyma? Jsme dlouho už neprolejzili šachtou, tak... Ty vole, a já nemám baterky dobitý. Prcní tam Ripleyová, výborně. Tak se podíváme. Ty ale teďko v těch šachtách, kdyby byli ten alien, jakože on tady, já nevím, jestli tady v základní hře může být, asi by to dávalo smysl, protože v tom DLC, co jsem vydal jako nultej pár, tak tam normálně parchant se promenádoval. Ale tak to bylo jako součást toho prvního filmu, no, takže nevím, jestli jako normálně tu může být, ale vsadil bych svoji pravou kouli, že určitě jo. Tak, ten už to tady rajtuje zase po těch, po šachtách. Dobře. Tak půjdeme asi dolů a podíváme se, co ještě půjde uzamknout tam dole. To je android, že jo, to, co mám tady na mouše. Ne, do prdele. O ne. To byl on. A tamhle už ho vidím. Ty sračko. Kam to utíkáš? Jo, dobrý, to byla šachta. Dobrý. Zatím jsme v pořádku. Ty jsi takový zmrdeček. Já vždycky slyším, jak někde vyleze. On si nevšímá vůbec těch androidů, ten mu tady dupe. A alien prostě, ní. Potom nepůjdu. Tak, to mi chytá tebe. Ne. Uf, dobrý, skočil někam jinam. Ty vole. Já jsem si myslel, že už vyskočí z tý šachty, protože fakt na motion trackeru byl přesně vedle ní. Dobře, tak jo, tady to máme uzavřený staff access only. Tech support. Tak předpokládám, že ještě jsme neuzavřeli tady to přízemí, takže ještě zkusíme jít semhle dolů. To taky uzavřem. Uzavřeme celou tadyhle tu věž. Jo, tady už to je zamčený, takže to musí být tady na tom schodišti. A jediný místo, kde jsme nebyli, je tady dole. Ale možná se mýlím. Možná jsem jenom idiot. To je dost možný. Nebo se prostě jenom neorientuju, protože tahle hra zrovna se nesnaží moc o to. A kurva, tak jsem idiot. No, ne, zas takovej, aspoň si tady nazbírám nějaký ty... Ne. Jsem něco převrátil, kde je ta mrcha? Už by to měla hnedka jít zkontrolovat. Čubino? Čumaria. Tak kde jsem nebyl v tom případě do hajzlu? Musíme jít jakoby tam na sever. Píča. Ne! Dobrý, je v šachtě. Tohle to bylo těsný, já myslel, že jde po schodech ten kyborg a on si to tam promenáduje ve střelec, no tak to je v prdeli. Tak, dobrý, ten tady zase jede, podávám hlášení, to mě nezajímá, podej si, co chceš, ty vole. Tak, tudy má ne, tak to musí být tady někde. Co jste zač? To se ptáš toho aliena? To bych asi nedělal. Nevím, jestli by ti odpověděl, ale... Ty vole, neidentifikovatelný druh, to je taky dobrý, no. Počkej, byl jsem tady. Ne, teď jsem to uzavíral. Tak jsem idiot? Tak počkej, moment. Tohle je nějaká opravdová hovadina. Tady jsem to uzavřel, jo.
A kam ještě máme teda v tom případě? Ají, tady jsem to zavřel, tady to je taky teda zavřený. Jo, to souhlasí všechno. A já musím mít... Na druhou stranu. Jo, ale tam to bylo zamčený. Tak to tak snad už se to teďko odemkne, nebo něco. Tak, teďko taková slavná otázka, jestli to, co je tady vpravo, je alien nebo kyborg, teda android. Asi to byl alien v šachtě, to je taky dobrý výsledek, tamhle je ten parchant, takže dobrý, to máme nahoře. Aliena máme někde přímo tady. Nevylejzej z toho hlavně, co ale z toho taky ne, ty vole, tady ty. Aha, ono to... Přemostit, aha, To jsem si vůbec předtím nevšiml. To jsem tedy ale vážně kus sloního pí, tidy, ničeho. Tak, tady už to vypadá dobře. Teda ale dlouho jsem teďko nesejvoval, jestli mě zabije ten zmrt, tak budu muset znova tady oběhnout všechny tyhle ty tři. No, to seš ty. Takže to, aktivujte Ricardův příkaz. Zní to jako dobrá věc, tak to zkusíme. Protože samozřejmě lepší radu asi tady nedostanu. Takže tohle je ten, tohle je ta věc, která... Oh, vstupní kód, kurva. Obsah zakódován, jo, co to má být? Proč by kódovali? Program pro odblokování. Osobní zpráva, kód je 7789. 7789. Hughes je tady ransom, právě jsem dostal vaši námitku. Ano, byli jsme v archivu zprávy, něco jsme tam rozkódovali. Hledám to, Vím, že vás to znepokojuje, ale to stará historie. Chci znít pár věcí. Jestli to je ono stromu? Je to ono? Aktivovali jsme to, co jsme měli aktivovat? Hádám, že asi jo. Nebo ne? To by se mi ale napsalo, že jsem to udělal. A teďko jsem to udělal. No? To je ono. To mi nemusíš připomínat. Serverovou farmu? Co to dohajzluje? A kde pak je alien tamhle? No to asi nebude android, takže bych řekl, že jo. Kantýna, ježiš, to je zase štreka do hajzlu. A co se dá dělat? A ne, je to android. To je zajímavý. Tak já se tady jenom ještě skočím tady k tobě. Ty jejich výrazy, to je fakt hnusný. Jak mají úplně totálně otevřený ty oči do kořán. Tak tady nic. Dobře. Server farm. Musím se hlídat tady šachty. Ten android po mně půjde nebo ne? Ne, vypadá to, že je v pohodě. Co to je? Je to nějaký stroj nebo to je stičení aliena, to je vážně těžký poznat. Ta hra si vážně s váma hraje, to se mi líbí. Co se týče těch zvuků a podobně, tak je to fakt sviňárna. Mrtvej kolega. Vypadá to, že to tady nikoho neznepokojuje. Kam mám jít sem hlásit, co? Tak ještě se podíváme tady, jestli tady nebo nějaký goodies. Jakože by mohli být, protože tady jsou mrtví lidi. To mi připomíná takovou tu klasickou scénu z parodie na Harryho Pottera. Jak ono to bylo? Baku? Neděle! Neděle je nejlepší den v týdnu. A víš proč, Baku? Protože si včera zabil pošťáka Strejdo. Přesně tak! A mrtvý pošťák nechodí. To je taková klasika, to se mi tak líbilo. Ne. Úplně úžasně, dneska jsem měl skvělý den, pokud se ptáš. Prostě ráno jsem měl trošku sračku a byl jsem takový jako celkově nadmutej, takže jsem nemohl moc nahrávat, což mě docela sralo. Ale potom se to vylepšilo, potom se staly nějaký věci, které mi vždycky jako prostě hodili úsměv na obličej, takže čistý přístup dveřmi, tak to asi necháme takhle. Do prdele, možná bych měl dát to čištění vzduchu, když vidím, že tady je hnedka plyn. Kurva fix, tak to přepneme. Co se tady zavřem, ne? Nebo něco? A jedno srát na to, tak. Dobrý, možná se to vyčistí, to je cool. To je dobře. A počkej, co jsme si tím pomohli? Jo, zkratku si uděláme. Protože tohle to jsem viděl z druhé strany, nebo ne? No to je jedno. I kdyby ne, tak aspoň něco máme. Ukáž. A alien na druhé straně. Jo, je to ono. Dobrý, tak jo. To bychom měli, tak to máme aspoň jakoby takhle otočku do očka, kdyby náhodou se to trošku posralo, jakože jsou velký šance.
Co je tohle z toho, co tady tady třese jak dildo třesátor, a já jsem si říkal, jestli to může být alien nebo něco jiného, a samozřejmě, že to bylo. Ty vole, to bude intenzivní. Ty parchanti to zavřou přímo za mnou. Nebo v horším případě... Oh, safe station! Tak to samozřejmě je v lepším případě, ale... Motherfucking save that shit. Tak jo, co pak tu máme? Budík mě informuje, že už natáčíme půl hodiny. Mrdat to, já chci vidět alien a teda jak tu svini zavřeme. To mě zajímá. Tak, o, oh, mrtví lidi, hoho. A možná to bude ještě na dlouho, možná bych to měl nechat až na začátek hnedka příští části, aby to bylo notně intenzivní. Ale tak uvidíme, třeba už jsme na místě, jak jsme daleko. To už vypadá, že jsme v té serverovně, takže asi server control. Narušení biokaranteny. A do prdele, teďka už po mě ten android půjde, že jo? Ne, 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 neidentifikovaný druh. A já nejsem neidentifikovaný druh, já jsem člověk. Takhle hezky se nalepit až na podlahu a prolíst to tady Ripleyová. Kde ses to sakra naučila, ty holka, jedna vrtošivá? Co je tohle z toho, Glazer? Clouds the mind. Taky propagandy vždycky. Kde ho máme? Ale se tady. O ne. O do prdele, on je přímo vedle mě. Kam zase odkráčel? A tamhle. Tam prochází okolo těch androidů. To jsou věci, to jsou věci. Ne. Kde je? Je tam? Já ho nevidím. Ne, asi ne, dobrý. Tak jo, Sevastopol Servers, tohle je jediný místo, který je otevřený, tam ty předchozí dvoje vrata byly zamčený. Ty servery jsou tady fakt už docela na sračku, já se dívím, že to vůbec funguje ten systém, když tady jsou normálně převrácený skříně, vytrhaný kabely a promenáduje se tady vetřelec a banda androidů. Ach jo, počkej, cold storage. Sklapni s tím narušením, potřebujeme vylepšit plazmový hořák. Proč jsme ho vůbec do píči brali? Když jsme s ním přeřízli asi tak dvoje dveře a teď už ho musíme znova vylepšit, jinak ta sračka nebude fungovat. A ne. Je tady? Jo, je tady. Kurva fix. Ale jsme blízko. Jsme blízko. Teď už jenom tu pizdu zavřít. To kde se to ale zavírá? Jo, tady má, já se tam musím dostat. Co děláš, Repilová? Necpi se těch přihrádek, ty flundro. To já ho nevidím. To nepřijo... Ne, není. Tamhle, až na konci. Dobrý, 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 dobrý. Asi inventář plný, ty já musím mít sraček, vážně. Hezky tam... Oh, do píči. Dobrý, dobrý, snad mě neviděl. Myslím, že mě neviděl. Jestli jo, tak mu aspoň spražíme ksicht, abyste viděli, jaká ta lesta hračka dokáže udělat srandu. Tam je to úplně nahackovat. Můžu jít i semhle? Asi jo, ale tady nebude to, co potřebuji, nebo jo? Tímhle s tím se vrátíme, asi koukám. Jo, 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 jo. Dobře. To zní OK. Tak kde je držkoun? Ten držkoun, já mám docela... To není dobrý, to není dobrý. Teď to musím trefit. To píči. Ha! Skvělý. Teďko to... Ty vole, ale nahackuj to trošku rychle, to píči, než sem ta flundra přijde. Tak dobrý, jsme tady. To zase to bude, ne, to není to vytoužený. Tohle to bude to vytoužený. A ne, do hajzlu, do hajzlu, do hajzlu. Kurva, jsem nevěděl, že tam nemají mít. Tady to bude ono. Protože jinde je plyn. Sakra, kurva. Je to ono? Ne. A, to je ono. Ne, to je palivo do plamenometu, to je sice hezký. Normálně bych řekl, fuck je, yeah, ale... Teďka potřebuji něco jiného. Do hajzlu, počkej. Teď to, ne. Sakra, nemůže to být nějak viditelně nic označený, nemůže to prostě blikat jako fakt výrazně, abych věděl, že jo, tohle to je ta věc, na kterou musíš cvaknout, aby si udělal to, co potřebuješ udělat s tím alienem. S tím toto se tady asi neobtěžuje nikdo. Jo, tak je to ono. Já jsem si myslel, že když to je zelený, ono to šlo jenom se na to takhle stoupnout. Aha. Dobrý. Administrátorská práva, Windows Vista mod aktivoval. Ty vole, neměl se to náhodou zamknout? Is my head to open Ricardo? Wait a minute.
Ty vole, jak to... Cardo, is my exit clear? Jesus, it's shot. You won't move. What are you doing, Ricardo? Fix it. Oh, God. I'm sorry, Ripley. I'm working on it. Kurva. Ne, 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 ne. Takhle to nemělo dopadnout. Takhle to prostě do píči nemělo dopadnout. Padej zpátky do šachty, ty velká hnusná svině. Nikdo tě nemá rád, seš hnusnej. Spíš v noci sám. Že jsi to vzal k srdci. Tohle není dobrý, tohle to není dobrý. Táhni ode mě! Dobrý. Tak jo, tohle není dobrý. My ho sice takhle odeženem, ale... On začne být potom víc agresivní, když mu tohle to budete dělat. Jo, cool, cool, má to odemčený, to je úžasný, to je úžasný. Kde je ta velká mrka tamhle? Ty vole, tohle není dobrý. A navíc mě docela hodně škrábnul, koukám, já si budu muset vyrobit... No, zrovna si vyrobíme ještě jednu lékárničku, to piče, se intenzivní. Jsem úplně připravený na tohle, teda nejsem na to vůbec připravený, ale... Pak píchni to tam. Já mám ten plamenomet. Je ten zasraný velký park, ale vypadá to, že je zatím v klidu. Kudy mám utíct? Úplně až zpátky. Kudy to půjde? Jo, tudy má, dobře, dobře, dobře. To je docela děsivý, jako když tam se to zamkne spolu s tím alienem. To není pěkný. Prostě není pěkný, to se nedělá. Jsme neměli zrovna moc promyšlený. O ne. Ne, dobrý, on běží. To já jsem se tak, že bude přímo za těma dveřma. Ne, že by mi to vadilo, jako když mám ten plamenomet, tak bych ho hnedka zase poslal zpátky, že jo, ale... Prostě jednoduše to je jednodušší takhle. Nebude mu vadit, že se tady promenádu tomu androidovi, že ne? Doufám, že ne. Nemělo by. Tady je někde safe station, ale na tu sere pes. Asi bych si ji měl vzít, ale jak říkám, teďko na to není čas, teďka je moje priorita se odsud co nejrychleji dostat. Tak jo, hezky v klídku, uzavřeme tady celou tu věž a pak ho pošleme na oběžnou dráhu, buzíka. Tak jak to vypadá? To už vypadá celkem slibně, koukám. Do prdele, já jsem to... Ne. Jo? Kudy se tady přelejza? Ha? Wait a second, nemám jít tudy ma? Sakra, já jsem teď možná zapomněl, kudy mám jít. Kuk? Ne, tohle to jsou ty schody. I had to suppress the alert. It was the only way to get Ripley out. You let it out? We had it locked down, and you let it out? Ripley, it's still on your tail. Where should I go? Take the elevator to Gemini Labs. If it follows, we can still trap it there. To je úžasný plán. Ricardo, we can't let it escape again, no matter what. Bez ohledu na následky, já jsem dohajzl ten následek. Já nechci být ten mrtvej následek. Já bych byl radši, kdyby následek bylo akorát to, že já nevím, na mě jsou ukradné, nebo... to se možná teďka trošku nehodilo. Počkej, kam mám jít? Jeď vítám do Gemini Exoplanet Solutions. Ty vole! Ale to začíná být složitý. Jak obtížný to může být chytit jednu velkou černou flundru? Tady někdo je. Je to ten alien nebo to je další android? Já si tady uložím tu hru a asi zapíchnu dnešní část, protože já už na to nemám nervy. Se aspoň trošku nadechnu a budeme pokračovat. V příští části. Co nejrychleji, co to půjde. Tak opatrně. Já tu mrchu slyším, ale oni to jsou možná jenom zase ty skříně debilní. Že jo? A? Myslím tebe, ty flundro. Tak. Uložíme. Výborně. Tak jo. Teď se s váma pro dnešek rozloučím, tohle bylo teda docela hodně intenzivní, musím říct. S tím plamenometem bych čekal, že se budu cítit bezpečnějc, ale ono to je jakože takový mám ho už použít, nemám ho použít, prostě jako fakt čekáte na ten poslední moment, kdy se na vás rozeběhne a pak teprve ho spražíte. No bude to ještě ostrý, protože ještě ani omylem nekončíme, ten párchat nám uteknul. Utekl teda, protože jsme museli se odtamtud dostat my, takže jo, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběr a podporu mého kanálu, vpravo nahoře jako vždycky Alien Isolation tlačítko, kde najdete všechny části celý týhle série, hru dohranou od začátku až do konce, budu moc rád, když se tam podíváte, samozřejmě každý palec na hru a odběr se počítá a moc si toho vážím, pokusím se samozřejmě pokračovat v téhle sérii tak rychle, jak jenom to půjde, ta je tu čtyřdenní pauzu, co jsem měl, tak snad se to nebude opakovat, i když samozřejmě nemůžu nic garantovat, mám taky nějaký ten svůj život a
není to úplně časově volný teďko pro mě, takže fakt sorry, ale vynasnažím se. Jinak samozřejmě v popisku pod videem je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mým logem, budu moc rád a je to skvělá podpora. A samozřejmě tam i moje facebooková stránka, kde bych byl moc rád, kdybyste tam hodili ten palec kvůli tomu, že vás tam můžu informovat. OK, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a uvidíme se u další části, u kterých pravděpodobně už tady asi budu vlhnout, jelikož tohle už na mě bylo docela hodně. Jo, a bude líp. Takže jo. Takže do té doby samozřejmě zase nazdar!